Většinou přicházím na náměstí, protože tam bývá mnoho lidí. Ježíš řekl, že budeme rybáři lidí, a proto je třeba vydat se na vodu. Nedá se jen postavit na břehu a čekat, že ryby sami vyskáčou. Lidé bývají na náměstí. Můžeme tam oslovit mnoho z nich. Je to skvělé místo. Je tam v podstatě každý. Každý potřebuje alespoň jednou týdně něco sehnat, něco nakoupit, a to jak staří, tak mladí. Oslovujeme mnohé lidi, bohaté, chudé, každého. Je to patrné na večerních přednáškách. Tam přicházejí lidé z různých společenských vrstev. Já jsem moc rád, že oslovujeme všechny, nejen určitou skupinu, jednu scénu. Na náměstí je každý a lidé mají čas. Na ulici, na nádraží lidé spěchají a čas nemají. Ale na náměstí je více času se posadit, možná i naslouchat, což je pro mou službu skvělé. Mohu svědčit, kázat a proto jsem na náměstí.